Všem letounům máme hlášení, že vypukl lesní požár. Honem, chlapi, nakáda! Letos v létě se k nejlepší zásahovce na světě. Tam letuje, chlapi! Hlídejte si vejšku! Přidá nový rekrut. Prašek, skoč do pole, ten závodník! Skoč do pole! Jsi menší, než říkali, ale to neva. Díky. Letěl jsi sem, aby se z tebe stal hasič. A je. Trefa! Disney uvádí. Nikdy nepochopím, co vás vede k tomu, abyste skákali z letadla, který je dokonale v cajku. To neděláme, my skáčeme z nebe. Okamžitě odsud smysl! Pardon! To! Přesně tak, šéfe! Zelenáč. Urvi mu ten podvozek. Cože? Vyzkoušej. Vysuň kolečka, chytráku. Paninka. Jsem Kapka, tak mi všichni říkají. Paní... Slečno. Slečno, jo. Kapko. Kapko. Jo. Wow. Inspektor. Pane Mayday. To si zapisuje všechno, co řeknu? Ano. Takže tohle si taky zapsal? Ano. A tohle? Ano. A to taky? Ano. A safra. Létají tam. Naložit a letíme. Odkud každý odlétá. Letíme přímo doprostřed požáru. Držte se. A jak se daří v parku divoké zvířině? Jestli vydržíte do večírku, tak pár oblud ještě dorazí. Letadla 2. Jak gulášek od maminky. Pálí. Dvakrát. Kinek v létě 2014 ve 3D.